Jícnová echokardiografie, zkráceně jícnové echo, je ultrazvukové vyšetření srdce, při kterém je echokardiografická sonda zavedena do jícnu a žaludku. Její výhodou je podstatně vyšší rozlišovací schopnost než u klasické echokardiografie. Díky tomu, že prochází jícnem, se dostane do těsné blízkosti srdečních struktur. Vyšetření se provádí nalačno. Před vyšetřením jícnovou echokardiografií pacienta klinicky vyšetříme, včetně EKG a krevního tlaku. Při vlastním vyšetření je pacientovi zavedena žilní kanyla. Pro větší pohodlí pacienta je mu před zavedením sondy do jícnu krk lokálně znecitlivěn. Pokud nemocný vyšetření špatně snáší, jsou mu nitrožilně aplikovány sklidňující léky. Jícnové echo je významné vyšetření k upřesnění anatomie srdečních chlopní, k odhalení srdeční vady při zvýšených teplotách nejasného původu. Vyšetření vyloučí či odhalí infekční zánět srdečních chlopní, vyloučí srdeční zkraty a krevní sraženiny v srdci. Vyloučí také závažná onemocnění aorty. Vyšetření nemůže být provedeno u pacientů alergických na místní anestetikum, déle u pacientů s onemocněním jícnu či s těžkou poruchou krevní srážlivosti.